Tak dneska jsme na prvním testování po zimní pauze. To první testování je vždycky jaký plný očekávání. Nám se povedlo letos Davidovi zařídit parťáka rovnocenýho, takže v tomhle to si myslím, že je super, že i na to testování můžu porovnávat data. Zatím, co vím, tak jsou oba dva spokojený, tak já doufám, že to také vydrží i během sezóny. Tak upřímně, já jsem si představil to testování malinko jinak. Já jsem čekal, že prostě přejedeme s novým autem, který bude mít nějaký mouchy a my se budeme zlepšovat a zlepšovat. A úplně je to obráceně. My jsme v první jízdě zajeli úplně super čas a auto funguje nádherně a mně se horko těžko hledá, jako kde ho zrychlit, jo? Kde má nějaké nedostatky. Tak já si myslím, že letošní první testování dopadlo dobře. Najeli jsme pár desítek kol, vyzkoušeli jsme, co jsme potřebovali. Já jsem s tím spokojený, auto funguje suprově. S Davidem výborná spolupráce a myslím si, že to je dobrý.